Krásný den, mé jméno je Jitka Jenešová a jsem certifikovanou lektorkou hormonální jógy pro ženy, přímo od její autorky Dinah Rodriguez. Hormonální józe jako takové se věnuji téměř 10 let a za tu dobu jsem vyškolila tisíce žen, které se těší jejich ozdravným účinkům. A specificky i pro ženy, které si přejí otěhotnět, ať už cestou přirozenou nebo metodou asistované reprodukce, tak je tato metoda podpůrná, velice vhodná na jejich cestě k vytouženému miminku. Pojďme si říct, co hormonální jóga jako taková je. Hormonální jóga z mé strany je úžasná, přirozená metoda pro celkové ženské zdraví, pro celkovou vitalitu, rovnováhu, ale i pro podporu ženskosti. A pro ženy, které si přejí otěhotnět, tak podporuje plodnost. Takže kdybych měla hormonální jógu popsat jednou větou, tak jedná se o ucelenou cvičební sestavu, která pomáhá reaktivovat a masírovat žlázy s vnitřní sekrecí, hormonální žlázy. A oni vlastně díky tomu začnou lépe fungovat. Ať už díky tomu, že s nimi pracujeme v cvicích, díky velice účinným dechovým technikám a také díky tomu, že svému tělu a těm jednotlivým žlázám věnujeme pozornost a přivádíme tam energii. Takže jedná se o ucelenou sestavu a tyto žlázy díky tomu zlepšíme jejich fungování a taky nastartujeme a harmonizujeme optimální produkci hormonů. U žen velice důležitých, zejména progesteronu a estrogenu. My ale v hormonální józe pracujeme s celou endokrinní soustavou, budeme pracovat jak s žlázama s vaječníkama uložené v podbřišku, které produkují ty základní ženské hormony pohlavní, ale budeme pracovat i se štítnou žlázou v centru krku a také s hypofýzou v centru hlavy. Takový řídící orgán, budeme pracovat například i s nadledvinkami. A vlastně díky působení na tyto žlázy tak budeme zlepšovat jejich fungování. Ráda bych něco popovídala také o autorce této sestavy. Autorkou a kolébkou vlastně hormonální jógy je Brazílie, takže není to Indie, jak jsme si mohli myslet, ale autorka je Dinah Rodriguez, Brazilka, kterou vidíte tady na přebalu knížky, kterou také věnovala hormonální józe pro ženy a její úctyhodných 97 let. A paní Dinah Rodriguez se těší dobrému zdraví a je vitální, zdravá a také vypadá tak o 20 let mladší. A pro mě osobně je to obrovská motivace, jak třeba bych si v tomto krásném věku přála nejenom vypadat, ale těšit se zdravému tělu, být i mentálně čilá. A paní Dinah opravdu, myslím, je sama vlastně reklamou tomuto cvičení a je vlastně neustále aktivní, cestuje a vymýšlí i novou sestavu. Hormonální jóga jako taková vychází z klasické hatha jógy, obsahuje i prvky například kundalíny energie, práce s energií, dechové techniky, taky prvky qigongu. Takže je to vlastně taková ucelená sestava, která opravdu v sobě má zakomponovány velice účinné techniky právě na jednom místě a díky tomu ty účinky někdy opravdu nastupují velice rychle a po odcvičení ženy hlásí a je to tak, že opravdu mají více energie, protože rozproudíme naše tělo, protáhneme se, rozproudíme energii, lymfu, takže určitě pro ženy, třeba které jsou unavené, tak je velkým přínosem, ale taky má obrovský přesah na psychiku, jsme takové více vyladěné, v pohodě a nějakým způsobem zharmonizované.